Další klasickou značkou v letošním testu skialpových lyží je francouzský výrobce Dynastar. Do testu jsme dostali model Vertical 88 Basalt, který by měl uspokojit velmi široké spektrum uživatelů. Skialpový model Vertical Basalt váží v testované délce 172 cm pouhých 1150 gramů. Má velmi lehké jádro z paulónie, které je vystuženo bazaltovými, tedy čedičovými vlákny. Čedič má velmi podobné vlastnosti jako skolaminát, je ale mnohem lehčí, až o 25%. Je tady ideálním materiálem pro vystužení skitouringových lyží. Lyže jsou vzhledem ke své konstrukci ideální pro experty, kteří preferují nízkou hmotnost při výstupu do kopce. Při testování byly ale i překvapivě dobré při sjezdu ve všech typech sněhu, dokonce i na tvrdé sjezdovce. Takže doporučit je můžeme jako ideální univerzálky pro jednodenní túry, ať už v českých nebo v zahraničních horách.